Také v Litoměřicích už řadu dní probíhá čile svoz vánočních stromků. Technické služby města se snaží včas odklidit všechny stromky, což jim ovšem bohužel tradičně lidé občas stěžují. Odkládají totiž stromky do míst, kde je pracovníci technických služeb nečekají. Často prostě tak, že stromek vyhodí z balkónu a nechají vítr, aby vánoční ozdobu zavál kamkoliv na sídlišti. Zde je třeba říci, že stromky mají být odloženy ke kontejnerovým stáním nebo na místa, kde se běžně odváží odpad, a měly by být rovněž řádně ozdobené. Sbíráme všude možně, protože lidi to, některý to házejí z oken, některý to slušně odvedou k popelnicím. Vždycky v pondělí posíláme nejméně 3 auta, protože toho o víkendu je opravdu hodně. Od úterka, od středy, podle toho, kolik je stromečku, jezdí třeba jedno auto a sbírá stromky po celém městě. Vozíme je do technických služeb, kde dál je zpracováváme, drtíme je a drť nám jde do kompostárny. Některou drť zpracujeme sami, co vytváříme kompost v Třebouticích, a některou odvážíme do Miřejovic na kompostárnu, kde to taky dál zpracovávají do kompostu. Miřejovice si odprodávají komposty anebo používají na svoji potřebu. My, co vyprodukujeme u nás v Třebouticích, tak máme komposty na naší potřebu, že munčujeme po městě nebo děláme komposty do záhonů a do výsadeb, kterými používáme. Termín konce sběru stromků po městě není přesně stanoven, ale určitě se doporučuje odložit vánoční strom nejpozději v několika příštích dnech, jinak se totiž může stát, že se stane nechtěnou městskou ozdobou velikonoční. Stromečky hledáme ještě i na jaře, samozřejmě, protože lidi to vyhodí z balkónu, a když my zrovna nevidíme, že tam byl vyhozený, tak hold tam zůstane a pak je sbíráme ještě úplně odpadaný a suchý pod balkónama v keřích a všude, nebo kam je vítr zafoukne. Pokud jde o městskou zeleň, budou mít technické služby Litoměřic i letos práce dostatek. V sekání asi se bude pokračovat tak, jak se dělá. Keře vyřezáváme celý rok postupně, kdy se co může podle termínu. Kácí se na Mostný hoře, tam jsou požadavky na pokácení stromů. Tam si lidi dávali vlastně svoje objednávky, které chtěli, a podle města my potom to podle požadavku pokácíme. Budou se určitě vysazovat zase nový stromy, protože co se pokácelo na ostrově, letos jsme jich vysazovali teďka na zimu 25 a určitě zase na jaře budeme sázet.